Když se řekne 143, tak mě se, Jakube, vybaví autobusová linka z Davic na Strahov. Pro nás studenty to byl velký zážitek, to je cesta, která trvá, nevím, dejme tomu třeba 12 minut. Ale přijde mi, že v téhle konkrétní lince tam musí jako rekrutovat řidiče pro rally, protože to se dalo stihnout třeba jako za 8 minut a vzhledem k tomu, že to je takovýma jako uličkama do kopce, tak to bylo někdy šílený. Když jsi tam byl třeba se třema lidma, tak já to chápu, prázdný autobus, tak jedeš a je ti to jedno. My jsme se tam drželi vždycky těch sedaček, lítalo to tam všechno s náma. Horší je teda, ono je to jako D1, že klidně když jako chytíš špičku, tak tuhle tu cestu místo 8 hodin jedeš hodinu. A ještě když stojíš v naplněném autobuse, třeba s modelem z ateliéru, nebo s nějakýma dalšíma věcma, tak to je pak teprve zážitek. No. 8 místo 8 minut jedeš hodinu, si chtěl říct. Jo. Co jsem řekl? 8 hodin. Takže to je v pohodě, nic se nezměnilo, Richard je pořád v lese zmatenej. Přesně, zdar. Jsme tady zpátky, to byla jenom taková krátká sonda do Šturákovy duše, díky, že jsi mě tady nechal vypovídat mý zážitky z dětství. Epizoda 143, Bomby k tyči, Richard Kuba, zdar. Richard, zdar, jak se máš? Dneska tady s tou měl být Ríšan, to by bylo dost dobrý, škoda, že nepřijel, já jsem se docela těšil, jsem vymýšlel, co tady s ním provedeme. Fakt? Co jsi vymýšlel? Já nevím, tak byl by vtipný podle mě na té kameře. Jo, to by asi byl, ale pak už bychom ho asi neodtrhli. By nám to už nepustil. Co ty, Jakube, měl jsi klidný týden, tak nějak, jak jako se ta extraliga blíží dál, ubývají zápasy, tak vždycky jsem měl takový pocit, jako když jsem byl ještě na autučku, že mi sice ty jako zápasy jsou důležitější, ale jako zase jich ubývá, že jo? Tak... Jo, je to pravda, trochu to sklidní, je to to předkolo a čtvrtfinál, kde se hrajou 4 série vždycky, tak je toho hromadu toho hokeje a furt je co řešit. To semifinále, teď je to, letos je to jinak, letos není to, že předtím to bylo, že se hrály obě dvě série ve stejný dny, teďka se hrajou, že jo, dva dny, takže pořád, takže každý den máš hokej, což je dobře. Ale my tím, jak se střídáme s Českou televizí, vysíláme obden. Teďka nakonec to vyšlo, že jo, že čtvrtfinále ani jedna série nešla do 7 zápasů, takže byla docela pauza. Takže jsem si relativně odpočinul. Včera jsem byl v Pardubicích, teď mělo začne. Včera v Pardubicích, dneska tady v Praze, zítra Ostrava, v neděli Hradec a pak na další zápasy, které pravděpodobně budou, úterý, středa, Vítkovice a Třinec. Trochu se děsím, a není to, že to nikomu nepřeju zase, trochu se děsím, že do finále postoupí Vítkovice a Třinec a já jsem normálně na 14 dní odstěhu na sever Moravy. K Faltronimu, tam na tanku domů. Aspoň by si odpočinul, ne? Přesně. No, máme tady jedno důležité sdělení na začátek, který musíme říct, protože Anička, naše social media guru, měla v pátek narozeniny a my bychom jí chtěli popřát všechno nejlepší, poděkovat jí za to, že je s náma a že odvádí dobrou práci. Přijela za náma Anička po operaci. Aničko, děkujeme ti, že jsi s náma. Děkuju. Jsme rádi, že tě máme. Tady máš kytičku od nás. Děkuju. Všechno nejlepší. Děkuju. Tak si sedni zase, dík. Jo. Dělej něco. Máš to taky dobrý? Tak pecka. A my samozřejmě děkujeme i vám všem, kteří jste s náma na našem kanále pro hrdiny herohero.co/bombyktyči. Jak určitě víte, najdete tam epizody Bomby v NHL s Honzou Eichlerem a Matějem Hejdou, který se pravidelně věnou, pokud samozřejmě nevíte, čeho se to týká, tak pochopitelně NHL, novinek a zajímavých věcí. Takže kluci pokračují v dobrý práci. No a vy taky pokračujete v dobrý práci, protože vás tam čím dál tím víc. Přesně tak. A věříme tam, že tam vytváříme hromadu dobrýho obsahu. Jak říkal Richard, už je vás tam přes 1100. Takže děkujeme a samozřejmě vedle Bomb NHL a dalšího obsahu primární lákadlo asi to, že tam jsou naše epizody v plnej dílce. Richard nezmínil ještě své povídání v rámci segmentu Inside the NHL, kdy si v neděli jste spolu volali? V neděli. V neděli si volal s Lukášem Rouskem, útočníkem Buffalo, který zažil skvělou premiéru v NHL. Takže o čem jste mluvili, Richie? No samozřejmě o tom jeho prvním gólu, který dal v rámci prvního střídání. Tohle vy uslyšíte ve volně dostupné části na Spotify. Všechno tak nějak kolem toho prvního zápasu, kolem nováčkovského kolečka, ale na Hero Hero pak ještě pokračujeme a bavíme se třeba o hat-tricku Gordieho Howa,
Jak to s Lukášem souvisí, to se dozvíte tam. Proč v určitých fázích kariéry Lukáš vlastně nehrál ten hokej, který by měl hrát a co ho brzdilo ve vývoji? Jak to vypadá s podpisem smlouvy a co říká na vyřazení Sparty ve čtvrtfinále? Těžký. Těžký. Právě teď už to vše, ten rozhovor je na Hero Hero. Dost dobrý. No a nesmíme zapomenout, že hlavním partnerem podcastu Bombik Tyč je sásková kancelář Tipsport, kde nejenže můžete zkoušet svoje znalosti sportu a i trochu toho štěstí, ale přitom můžete sledovat třeba streamy všech zápasů NHL. Dobrá věc, dobrá věc. Poslední organizační věc. Jsme rádi, že nás byli jsme pozvaní organizátorama parafestivalu, který se koná v Ostravě od 11. do 13. května. Vystoupíme tam s Richardem s naší talk show Bombik Tyči. Bude to takový formát, který budeme zkoušet. Budeme mít krátký stand-up. Potom se k nám připojí Venca Varadě, vzácný host. Těšíme se. Přesně tak, těšíme se. S ním si budeme chvilku povídat a na to naše povídání naváže zápas našeho nároďáku mezi samozřejmě naším nároďákem a Slovenskem. My s Vencou společně ho budeme sledovat, budeme ho glosovat, komentovat o přestávkách a ještě po hokeji si o tom promluvíme. Takže takový nový formát, co zkoušíme znova. My tu akci máme 12.5. ve 14 hodin. Je to v Ostravě, koukněte se, parafestival, budeme se těšit, že se tam na vás, že vás tam uvidíme. Jednodenní vstupenky jsou za symbolickou cenu, je to tam do stovky korun, takže nic, co by vás zrujnovalo, a hlavně budeme tam my. Přesně tak. A Vence Varadě. Přesně. No, ještě než se pustíme do čtvrtfinále, tak pochopitelně se musíme... Ještě než se pustíme do probíhajícího semifinále, tak se musíme zastavit u čtvrtfinále a hlavně pobavit se o Spartě, kterou, jak vy samozřejmě už víte, vyřadil Třinec 4-2 na zápasy. Pro hodně lidí tohle to bylo velký překvapení. Sparta znovu nainvestovala jako ohromné prostředky do svého kádru. A tentokrát, zatímco loni to bylo finále, tak letos to bylo už čtvrtfinále. Takže jaká za tebe teda Jakube byla sezóna Sparty? Tak jednoznačně je to neúspěch. To, o tom se nemusíme bavit, to nemusíme kolem toho nějak brousit. Opatrně. Co jsme zmiňovali, já tu formaci budu dneska zmiňovat, ještě až se budeme bavit o Pardubicích. Prostě na Spartě se stalo to, že v nejdůležitější okamžik sezóny nejlepší hráči nepřinesli, co měli. Jo, my tady bavíme se o tom často, že nechceme být nějak přehnaně kritický, nechceme do nikoho kopat, ale myslím si, že sami ti hráči ví, že prostě od nich se očekávalo víc. Bylo by alibistický, kdyby jsme tady kolem toho prostě chodili a báli se to vyslovit. Ano, ti hráči prostě nedoručili v ten pravý okamžik. Když se ale podíváš na celou tu sezónu, Richarde, tak jako bylo by podle mě strašně krátkozraký to smáznout jenom tím, že úzká skupina hráčů, nebo jdeme tomu mužstvo, nepodalo očekávaný výkon v sérii proti Třinci, a ono se to spíš smrsklo v podstatě na ten pátý a šestý zápas. Kdy pátý zápas Sparta měla hromadu přesilovek a prostě nedokázala překonat ten obranej val Třince. Já jsem četl rozhovor Jardy Hlinky na Hokej.cz, kde on to docela dobře shrnul a já s tím názorem souhlasím. No, tím, jako, já s tím souhlasím, zároveň to neomlouvám. Myslím, že Sparta se z toho neúspěchu, z toho, že pohořela v playoff, musí poučit, musí se něco málo změnit, ale určitě to není na to, aby se tam hodila bomba a celý se to a začínalo se tam celý od znova. Jo, to v žádném případě. Jarda Hlinka napsal, práce v jednom týdnu nám zkazila celou sezonu, ale kritika za playoff je na místě, ale neměla by se změnit v konstatování, že ve Spartě je všechno špatně. 100% bych to podepsal. Ono to vypadá, že se vymlouvá, ale ono to tak je. A další věc nesmíme zapomenout, kdo stál na druhé straně. To nebyly nějaký nazdárkové, to je trojnásobný vítěz extraligy Třinec, který ač tam došlo k nějakým změnám, tak pořád ta kvalita je tam obrovská. Takže musíme taky dát kredit Třinci. Znova, opravdu celá ta sezóna Sparty se fakt smrskla, já bych řekl v podstatě do toho pátého domácího zápasu. Jo, kdy prostě se Sparta nedokázala prosadit v ofenzivě, Ondra Kacetl zachytal možná jeden ze svých nejlepších zápasů v životě, Třinec měl i trochu štěstí. Jo, a je to smutný, ale prostě takhle ten hokej je nastavený, takhle ten systém playoff je nastavený. A
bohužel Spartu tenhle jeden zápas stál celou sezonu. Ono, když se na to prostě podíváš, tak podle mě ten hlavní průšvih se stal už na konci základní části, kdy Sparta hrála doma s Olomoucí. Olomouc přijela oslabená, snad bez 7-8 hráčů základní sestavy. A Sparta, kdyby ten zápas vyhrála, tak se posouvá na druhý místo a ve čtvrtfinále by chytala Kometu Brno. Což neříkám, že by byl lehký soupeř, ale myslím si, že všichni dokážou uznat, že je to přijatelnější soupeř než Třinec. Ale Sparta tenhle ten zápas doma s Olomoucí nezvládla, prohrála v prodloužení nebo na penalty, teď už si nejsem jistý. A tím pádem se ztratila šanci se dostat na to druhé místo. Jo? Jarda Hlinka v tom rozhovoru říká, že před playoff měli přijít ještě Filip Chlapík, asi ne všichni, ale Sparta se pokoušela se na nějakou kvalitu. Filip Chlapík, o Lukáši Ruskovi se uvažovalo, který samozřejmě vidíme nakonec, že udělal dobře, že to nevzdal v Buffalu. A nebo Tomáš Pavelka. Ani jeden tady ten příchod se nepoved, ale mně vlastně přijde, že v tomhle kontextu, kdy Sparta hrála dobře, měla na investované peníze a byla ještě připravená do toho mužstva nasypat víc peněz, aby fakt jakoby to mužstvo bylo silný, tak ten neúspěch vypadá ještě hůř. Jo? Znova, já jakoby v tom mužstvu nevidím úplně jako nějaký slabiny, mě tam prostě chybí a myslím, že se opakujeme, já malinko ztrácím přehled, jak se bavím o hokeji, že na outučku, bavím se o tom s různýma lidma tady, tak já už nemám přehled, co jsem kde říkal, tak pokud se tady v bombách opakuju, tak se omlouvám. Mně tam na té Spartě chybí nějaký prostě typ bojovního silového útočníka, který zároveň dokáže udělat 25 až 30 bodů. Dneska to je jediný Míra Forman, to mužstvo se staví technicky, což si já nemám problém. Ale myslím si, že nějaká ta bojovnost by tam neuškodila. Další věc je ta, že takových hráčů opravdu moc nemáš dneska. Jo? Oni ty hráči pomalu vymírají, blbý slovo, ale prostě ty mladí kluci, kteří rostou, tak mají jiné přednosti. A já vidím hráče, který by mohl být posledně k dispozici, Adam Musil ze Sparty, z Pardubic. Myslím si, že on sám nebude úplně spokojený s tou rolí, jakou v Pardubicích má. A bude chtít někde mít tu roli výraznější a Sparta si myslím, že by na něj prostředky našla a myslím si, že to je takový ten hráč, který by se mohl hodit silovej, asi to není hráč, o který budete očekávat, že bude mít bod na zápas, 25-30 bodů, dobrý na vhazování, na pomezí druhé a třetí liny a přesně tam by se takhle Adam Musil hodil. No, Milan Antoš na to má ještě trochu jiný pohled. Bavíme se o bývalým útočníkovi v současnosti expertovi České televize. Jehož vyjádření v Antošově břitvě na Sport.cz jako vyvolalo hodně reakcí. Takže kdybychom ho měli citovat. Spartu nezastavíš, slýchával jsem ze všech stran jedno z hesel pražského klubu. Tedy pokud nepřijde Třinec a Sparta nenarazí hlavou do zdi, chtělo by se dodat. Sparta do zdi narazila a je konec. Trapnej konec. Trapnost Sparty, týmu plného hvězd v uvozovkách, souvisí s tím, jak se k tomu všichni v ní postavili. Jak je Třinec na plné čáře předčil v odhodlání. Tahouní Sparty sice mají dlouhé vousy, jsou potetovaní, možná mají krásné ženské, ale v zápase do toho nedají vůbec nic. Současná Sparta je především zábava pro lidi. Je to McDonald nebo kino. V žádném případě ale tohle není vítězný tým. Tenhle tým nikdy nevyhraje. No, já ti řeknu, Richarde, že to je kritika naprosto bez úrovně. To nevím, nakolik jsou to jeho slova, nakolik je to upravený nějakým editorem, aby to bylo jako chytlavější, ale podle mě od bývalýho hráče, který si tím prošel, tak je tohle to absolutně bez úrovně. A znova, podle mě já jsem naprosto v pohodě s kritikou, naopak já jsem prostě Milan Antoše vždycky měl rád, respektoval jsem ho, já jsem na něj chodil, když jsem byl malý, když hrál v Plzni, bojovný útočník, silovej, takže já jsem ho měl vždycky rád, i se mi líbilo, že v televizi se nebál říct svůj názor, což možná ukazuje i tady v tom komentáři, ale podle mě forma toho je naprosto bez úrovně. A nejvíc, co mě tam teda na tomhle jako zaráží, je to, že on pak hodí strašnou zpátečku v tom rozhovoru. On pak tam říká, že vůbec nemířím na trenéry Hořavu s Volsonem. Volsonem, jak se slovuje. Ti s tím nemohli udělat vůbec nic. To normálně přijde, jak kdyby byl s Hořákem kamarád a nechtěl ho urazit.
Všem naložím vedení, naložím všem hráčům, ale dva trenéry, ty z toho vynechám. Jo, to mně tam přijde strašně alibistický, to jakože Sparta prodává produkt, který je fajn pro Prahu, to jsou úplný kraviny, ale není to vítězný produkt, to mužstvo prostě fakt hrálo dobře, jako jo. A to není, že bych nějak chtěl Spartu obhajovat, jako já se snažím být objektivní, ano, ta Sparta je na očích, takže možná o té Spartě máme trochu větší přehled, že my taky častě vysíláme na Outučku, takže mám přehled, jak ta Sparta hraje, vím, co se tam trochu děje a o to možná jsem silnější potom v tom názoru, jo. Ale prostě mně tohle to přijde opravdu jako od Milana Antoše, že si to mohl odpustit. A kritika je naprosto v pořádku, kdyby prostě řekl Michal Řepík bez gola, to je prostě špatně, to nemá být, tak nikdo neřekne ani pumpička. Jasně, jo. Jako, možná se já vždycky snažím být až přehnaně diplomatický a hledat v tom nějakou pravdu, nebo takový to podstatný jádro, ale když si vlastně vezmeš to, co sám řekl Michal Kempný po téhle prohrané sérii, že Třinec měl to, co Sparta neměla, tým. Tak myslíš si, že je to až tak jako diametrálně odlišný to, není, co řekla nám to? Není. Já si myslím to vyjádření Michala Kempního, nemyslím si, že je úplně šťastný. Chápu to, že to je v emocích po tom zápase, to bylo hned po zápase, myslím, ne? Jo. No, chápu, že to je v emocích a já si nemyslím, že to prostě je jako, že to tak je. Jo, Třinec je výborný mužstvo, který mu se nepovedl konec základní části, uklidnil se v předkole. A teďka prostě to mužstvo je rozjetý, no. A proti Spartě stál kvalitní soupeř s výborným golmanem a v tu pravou chvíli i s notnou dávkou štěstí. A pořád to, co ty si říkal v Třinci, je kádr ze tří čtvrtin, který ty tituly zažil, který to playoff umí. No. Není to o tolik jiný Třinec. Je to, ok, tam samozřejmě asi, teďka bych někoho zapomněl, nemám to připravený z Patra, ale asi největší ztráta David Musil, Tomáš Kondrátek. Jo, máš tam samozřejmě, přišel ti tam Kuba Jeřábek, jo, asi jiný úplně nějaký jako velký jméno v obraně tam není, ale pořád tam máš prostě dobrý obránce, pořád tam je Marinčin, pořád tam je Doudera, Marian Adámek, to, když jsem viděl teď včera, jak hrál, prostě to je podle mě výborný obránce, kterým ještě se uslyšíme hodně. Lukáška nějak, který ho v Plzni jako odepsali, prostě, jo, jsou to hráči, kteří to jméno možná v tuhle tu chvíli nemá úplně takový jako velký zvuk, ale já si myslím, že ještě fakt budou mít tyhle kluci jako dobrý kariéry. Takže jako prostě kritika Sparty je na místě. Neomlouvá se to, Sparta tu sérii měla zvládnout, znovu jak jsi to říkal, jsou tam nainvestované strašné peníze, ale musí to mít prostě nějakou kulturu. Jo? Ano, ta produktivita prostě byl průser, jo? To je, jdeš od jednoho Tomášek, Řepík, Horák, jo? Nakonec jakoby David Kašek, který tam podle mě nezažil dvě úplně dobré sezóny na Spartě, tak nakonec v tom playoff byl vidět. Já nesměl teďka dva nebo tři body, že vlastně on byl ještě jako taková světlá stránka toho výkonu Sparty, jo? Ale taky jakoby to bylo málo, jo? Dobře, Vláďa Sobotka 4 body, no, dejme tomu, jo? Ale prostě ta produktivita to naprosto zkazila, no. A Jarda Hlinka to v tom rozhovoru taky zase říká, jo. Neustále jsme do Třince bušili. Měli jsme střeleckou převahu, proto byla jejich obětavost vidět víc než naše. Logická úvaha, docela dobrá. U nás byl vidět spíš střelecký zmar, protože jsme jejich defenzivu nedokázali zlomit. Opticky to vypadalo zle. Jo, ano. Z pozice Jardy Hlinky, který vlastně, jaká je ta jeho pozice, já to teď měl někde poznamenaný. Jarda Hlinka. Sportovní manažer. Jo, já nevím, jak to tam je s to nějakým rozlišený. Ten asistent trenéra a sportovní manažer, jo, dobře, Richard, děkuju. A ano, ono to vypadá, že hledá omluvu a vymlouvá se, ale já si myslím, že to je docela jako adekvátní pohled na to, co se stalo. A prostě Sparta měla smůlu, že ve čtvrtfinále dostala takhle silného soupeře, no. Takže myslím, že na Spartě se určitě musí zamyslet nad tím, co se tam letos nepovedlo. Není to prostě na škrtnutí sirky a jdeme od nuly. Ale je to o poučení a identifikovat věci, na kterých se dá stavit do další sezóny. A zkusit to v příští sezóně prostě
zlomit. My se tématu Sparty budeme věnovat ještě v druhé části po rozhovoru. Já jsem si povídal s Adamem Papouškem, který je hokejový analytik, spolupráce s Ondrou Hucem, kterýho jsme tady u nás v Bombách už několikrát měli, a právě jsem s ním rozebíral celou sérii Sparty a Třince z hlediska analytických dat, který taky ukazují nějakou pravdu, takže tenhle ten rozhovor s Adamem je v dnešní epizodě a v části, která bude jen na Hero. No a budeme se tam věnovat taky semifinálové série mezi Pardubicema a Třincem, protože Třinec už teď ukázal, že by klidně i Pardubice mohl potrápit. Přesně tak. Takže to se ještě ukáže, jak Třinec bude hodně silným týmem v playoff a třeba s ním neměla problémy jenom Sparta. Uvidíme. Každopádně teď naše povídání, jak si Kubo nadhodil, rozbijem rozhovorem s Jakubem Voráčkem, který touhle dobou v podstatě ještě měl dohrávat základní část s Columbusem. Bohužel stalo se to, co se stalo v listopadu na NHL Global Series ve Finsku. Kuba utrpěl otřes mozku. Nakonec se vrátil sem do České republiky, jeho kariéra je, můžeme říct, přerušená v tuhle chvíli, ale udělal si na nás čas. Já jsem ho vlastně potkal už v létě ve Žďáru nad Sázavou, kde se hrálo hodně zajímavý utkání hvězd, už tam byl vstřícnej. Co pak? Nic. Už tam byl jako hodně vstřícnej, od té doby se tak nějak jako zrodila myšlenka, že bychom ho pozvali k nám, nebo třeba udělali ten rozhovor na dálku. Jsem hodně rád, že to nakonec vyšlo tady ve studiu a ten rozhovor teda za mě naprostá pecka. Přesně tak, opravdu jako ta otevřenost a ochota Kuby Voráčka byla neuvěřitelná, že občas máme jakoby, nechci říct strach, ale máš respekt z těch větších men, ale z Kuby jsem měl jako pocit, že, já měl pocit, že je rád, že je tady s náma. Že si s námi o tom rád pokecá. Vtím bylo, když ti psal předtím, že hlavně to nejsou jako ty plky, jak běžný rozhovory, ne? Nebo něco takového. Jaký takový ty zbytečný keci a že na rozhovory nechodí. No, přesně tak. Tak samozřejmě jsme se pokusili to pojmout trochu jinak. Jakuba Voráčka nemusíme samozřejmě sáhodlouze, těžký slovo. Představovat, takže já to nebudu dál prodlužovat. Pohodlně se usaďte a tady je Kuba Voráček. Naším dnešním hostem je mistr světa z roku 2010, který se nebojí říct, co si myslí. Jeho nadace Kluk Puk už 8. rokem pomáhá dětem s roztroušenou sklerózou. Omlouvám se zrovna takovou důležitou věc. V NHL zatím odehrál 1058 zápasů a nazbíral v nich 806 bodů. Lepší jsou jenom Jaromír Jágr a Patrik Eliáš. Většinu kariéry odehrál ve Filadelfii a dvě sezóny zpátky se vrátil do Columbusu, který ho v roce 2007 draftoval v prvním kole jako celkově 7. hráče. Vzhledem dřevorubec, ale uvnitř myslí Platóna. Dámy a pánové, Jakub Voráček. Jakube, vítej v podcastu Bombik tyči. Kucí, díky za pozvání. Děkuju. Tak asi Richard nedal zvlášť, že na tom úvodu ani nepamatuju. Já jsem si myslel, my jsme to dávali dohromady hodně dlouho, tak jsem rád, že to konečně vyšlo. Já jsem si myslel, že jenom kecá, že si spolu píšete, že jste takový jako imaginární přítel jeho. A nakonec doručil, Richard, dobrá práce. Byla to pravda, já jsem vždycky nebyl nejlepší v odepisování, ale říkám, jsem rád, že jsme to dali dohromady a konečně to vyšlo, protože se mi to líbí, kuci, jak to děláte. No. Jsme rádi, že tě tady máme, Kubo, děkujeme. Děkujeme. A my jsme si říkali, že my tobě nesmíme tady skákat velký šipky do zadku, ale zatím je to naopak teda. Tak já vás ještě tak uzemním v klidu. No takhle, jako ve odepisování na SMSky seš dobrý, ale na druhou stranu jako domluvali jsme se nějakou dobu, ale teď už jsme konečně Jakubovi povolili přijít k nám do studia. Tak já jsem říkal, že to vyjde, bohužel ten čas u mě je taková vzácná věc. A teď od té doby, co jsem se vrátil, tak jsem byl hodně rozlítaný, takže jsem rád, že už mám konečně klid. No právě. No a ty mi třeba řekni, že my občas nahráváme, nebo Richard to často nahrává s klukama, co hrou v NHL. Tam podle mě během té sezóny jsi v takovém jednom kole, že jako poslední, co chceš řešit, ještě nějaký online rozhovory, ne? Když máš chvilku volna. Během té sezóny, kort, ještě si myslím, že když máš rodinu, že to je skoro až nemožný. Že seš opravdu, když máš ten nevolna, tak chceš mít klid a chceš si to užít prostě třeba doma, nebo i na tripech. Když jste týden na tripu, tak sice to volno tam je, ale říkám, když hrajete 4 zápasy v týdnu tam, tak o tom hokej nějak, kordy se ještě nedaří, což se může stát, že se děje docela často v nějakým horším týmu, tak je to poslední, co chcete se bavit o hokej. A lítá ti hodně požadavků, nebo vlastně, když jsi hrál,
třeba z Čech jako o tom, že lidi chtějí pořád rozhovory, jakože musíš třeba odmítat? Nebo to filtruje to mužstvo a předává ti jenom fakt už. Tak většinou s klukama jako z Čech nebo s novinářema z Čech, tak jsem komunikoval já. A já měl, my jsme měli výbornýho vlastně PR guy ve Philly, Zaka Hilla, který věděl, že na to moc nejsem, takže to vždycky jako dával na stranu von. Že Jake teďko je hodně zápasů, nechte ho bejt, takže to bylo docela v pohodě. Nejsi na to moc, ale na rozhovory? Jako někdy mám náladu se rozkecat, někdy se i rozkecám, ale většinou spíš ne, takže já ty věci, které mám třeba v hlavě, tak si vyřeším buď v týmu, nebo s klukama jako v kabině, což si myslím, že je důležitější, než to ventilovat nějaký hokejový kliše do médií, jenom aby jsem vypadal dobře u médií nebo u lidí. No a teď mi řekni, když jsi šel na rozhovor do DVTV, byl jsi nervózní? Nebyl. Já už, když jsem byl mladší, tak jsem většinou býval nervózní rozhovorů, ale posledních nějakých bych řekl 10 let už ty rozhovory mi jako nedělaly problém, si myslím. Ať byly jakýkoliv, ať byly na osobní život, ať byly na hokejový život, nepříjemné otázky, je to nějak, už jsem to nějak neřešil. A že to DVTV bylo taky specifický, že tam to bylo, mělo tu politickou linku hodně, ty se nebojíš říct svůj názor, za což teda já tě taky obdivuju, Kubo, jsi jeden z mála. Děkuju. Že bych si jako dokázal představit, že já samozřejmě taky tu politiku sleduju, ale ve chvíli, když tam sedím s tím redaktorem nebo s tím novinářem, který jako tu politiku sleduje a zná vyšší, jako mnohem širší souvislosti než já, tak bych jako cítil, že bych hodně znejistil před ním. Hmm. Jsi neměl? Hele, paní Drtinová byla docela příjemná, že většinou já, když vidím, jsem viděl ty rozhovory nějaký, tak do toho šlapou docela tvrdě. A ona na mě byla hodná, takže já jsem byl, tam jsem věděl, že budu v klidu, ale já nějakým způsobem jsem se naučil během těch let, když jsem dělal ty rozhovory, tak jsem se naučil ty otázky nad nima trošku popřemýšlet a pak třeba zpomalit tu odpověď a říct to jako co nejvíc od srdce, aby to mělo hlavu a patu. Takže já jsem věděl, že když to řeknu, i když třeba hodně lidí se mnou nebude souhlasit, ale řeknu to prostě nějakým způsobem, tak věřitelně, že ty lidi mě budou opravdu jako věřit, že to myslím takhle vážně, tak to dopadne většinou dobře a toho se snažím držet. Jasný. No ale když jsme u tohle z toho tématu, jedna věc, na kterou já si hned vzpomenu při tvý komunikaci s médiama nebo s novinářima, tam to bylo hodně specifický, ale Mike Sealsky, jestli tohle z toho jméno takhle vyslovuju správně. Já si myslím, že jo. On v podstatě se tě na něco zeptal a ty jsi mu odpověděl na tiskovce, že je úplně jedno, co na to odpoví, že si tam napíše, co chce, protože to je nějaký sloupkař ve Filadelfii, se kterým si asi neměl úplně jako dobrý vztahy. Tak co se tam mezi váma stalo? Tam se toho stalo tolik, že to je na trošku další povídání, to zkusím zkrátit teda. Mike Sealsky je takový typický vyčúraný novinář, který mu záleží jenom na klikách, jo, jak na internetu nebo v těch jeho sloupkách. Nebylo to jenom o mně, kdy mě atakoval ohledně, že by se měl být vyměněný za sochu Kate Smith, která vlastně byla zpěvačka ve Philadelphia dřív, už v 70. letech, pak samozřejmě kvůli té cancel culture v Americe, tak ji zavázali a odvezli ji ze zimáku, i když to byla velká legenda, kvůli tomu, že naspívala nějakou rasistickou písničku s podtextem rasismu ve 30. letech, takže pod teďko, vlastně, jak se to tam děje, tak je taková nová doba, takže ta se zrušila a takže to byla jedna věc. Pak vlastně jednou řekl, napsal článek o mně, že jsme se s James Van Ramsdijkem smáli tomu, co říkal vlastně Ellen Vigneault o nás v kabině v rozhovoru, což nebyla vůbec pravda. My jsme se slíkali po tréninku z výstroje o něčem jsme se bavili a zrovna to dopadlo tak, že když on na něco odpovídal, že my jsme se jako na sebe pousmáli a to bylo nezávazně na tom, protože jsme neposlouchali co on říká. Takže to bylo nezávazně na tom, o čem se bavil Alan Vigneault, ale a on z toho udělal vlastně senzaci, to, že já s toho mám srandu a je mi to úplně jedno, takže většinou takový to podkopávání, což hodně lidí říkalo, že já nesnesu kritiku, ale já jsem říkal, že ta kritika musí být oprávněná a správná a když je to pravda, tak já jsem byl vždycky ten první, který ví, že nehraje dost dobře na to, abych si tu kritiku nezasloužil. Takže se snažil hledat senzaci a to bylo i z návaznosti i na ostatní hráče nějakého profesionálního sportu ve Philadelphii. Carson Wentz, quarterback Eagles, jsem četl nějaký ty jeho Twitter poznámky a takovýhle věci a celkově prostě taková, bohužel
z mého pohledu taková lidská kurva, když takhle musím říct. A jelikož předtím byl covid a já jsem s ním tu interakci mít jako nemohl, a když jsme se jednou nebo dvakrát v té kabině nějakým způsobem, když jsem věděl, že tam je, tak se ke mně ani nepřiblížil, protože věděl, že už na něj mám pivku. Jo, já jsem nechtěl dělat nějakou scénu v kabině nebo nezávazně na tom, kdyby za mnou přišel v té kabině a ptal se mě na otázku, tak by se do něj pustil osobně. Ale jelikož to dopadlo takhle přes ten Zoom call, tak já si myslím, že podle té reakce, že ta začáteční reakce byla taková, že odpovím, ale pak se ve mně probudila taková ta tvrdohlavost trošičku a tak jsem to nechal bejt. No. No, tak on byl zase takový jako jízlivý v tom rozhovoru, takže on už to tak jako rozjížděl. Že to, jo, tak ne... já jsem viděl, že se to stane, já jsem neviděl kdy nebo jak, takže to dopadlo takhle a říkám, máte to zase, ty tábory máte rozdělený, že já nedokážu vzít kritiku, že jsem uplakánek a takovýhle věci, ale jak říkám, kdyby ta kritika byla normální a na hokej, tak bych na tu otázku normálně odpověděl, akorát podle mě takovýhle člověk si to nezaslouží. No, jako tato situace je taková hodně specifická, samozřejmě nejseš asi ani první, ani poslední, kdo má nějaký takovýhle vztah nebo zkušenost s novinářem, ale obecně jsou americký novináři jako jiný než ty v Čechách, nebo dokázal bys to nějak třeba porovnat, protože my máme takový pocit z té Ameriky, že tam je všechno jako lepší. Tím, jak komentátoři lítají s týmem, moderátoři to studují, jak je všechno udělaný, že máme takový pocit, máme pocit, že i ty novináři tam mají prostě nějakou úroveň. A pak vidíš takovýhle případy, kde si řekneš, ono to možná asi tak úplně nebude. No, tak já si nemyslím, že ta osobnost toho novináře nebo ta výkonnost toho novináře, když to řeknu takhle, že záleží na tom, jestli lítá s týmem nebo ne. Prostě tam je to takhle nastavený od jak živa. Mají to udělaný, že ty týmy lítají s tou mediální podporou, jak s komentátorama, tak někdy i s novinářema. Takže já bych to takhle nebral. Já jsem, bych řekl, že s 80, z 90% novinářů, já jsem vždycky vycházel dobře, jak tady, tak v Americe. Ale jak jsem vlastně byl starší a už jsem neměl zvědavý na takový ty kudly dozad, tak jsem se za sebe začal stavět a některé ty rozhovory prostě dopadly takhle, jo. To se někdy stane a myslím si, že když ten druhý člověk je trošičku normální, tak i někdy přizná chybu. I ten novinář, že třeba opravdu jako přestřelil. A i když jsem třeba měl neschodu s nějakýma novinářema, když jsme nesouhlasili třeba v určitý otázce nebo v odpovědi, tak jsme se to potom vyříkali a byl úplně čistý stůl. Takže to je taky důležitý to udělat, ale bohužel málo kdo to umí. No. A v té Americe je to víc jako, ty hráči jsou vystavený větší kritice médií než tady. Protože tady máš jedny noviny, že jo? Takže to... No a samozřejmě ty, no já odhaduju, že ty jako hráč samozřejmě tak ty víš, že jsi udělal chybu, že jo? Ty víš, že jsi udělal něco špatně a asi není úplně špatně, že ten novinář na to třeba upozorní, že jo? A s tím jsi asi v pohodě, ale jedna věc je jako být konstruktivně kritický a druhá je jako když tě chce zesměšňovat, že jo? Přesně tak a právě tady to bylo to zesměšňování, jo? Když o mě napsali, že prostě musím být lepší, že mám 5 bodů z 12 zápasů, já jsem zrovna podepsal smlouvu a já měl strašný začátek. Já jsem podepsal smlouvu na $66 milionů a já měl za 18 zápasů, já měl 0+5, jo? Já se cítil strašně. Strašně, takže já jsem si říkal, Ježiši Maria, no, tak samozřejmě se do mě šlo. Pak jsem se teda rozehrál, pak to bylo lepší, pak to bylo dobrý už ten zbytek té sezóny, ale tak s tím se jako musí počítat nějakým způsobem. Ještě když jako vyděláváš ty peníze, které jako já jsem vydělával nebo vydělávám pořád, tak jako ten tlak je prostě jako ve Philadelphia na tebe velký. A čím dřív se naučíš jako hráč pracovat s tím tlakem, jak od médií, tak od fanoušků nebo i od spoluhráčů nebo od trenéru, tak tím potom se posuneš jako člověk jako hráč. A já si myslím, že jsem to docela i zvládnul, protože ten tlak tam opravdu na nás byl jako velký celkově. A co se děje v té situaci, Kubo, když ty říkáš, podepíšeš obrovskou smlouvu, velký očekávání a nedaří se ti na začátku. Je tam fakt jakoby tlak od vedení, od trenéra, že po tobě začnou lehce jako šlapat? Nebo se to do toho bodu nedostalo, že pořád to bylo takový, OK, hele, tady prostě, co potřebuješ, tady máš prostor a věříme, že to začne šlapat. A spíše to, že ty si sám uvědomuješ, ty vole, já podepsal smlouvu, všichni na mě koukají a hrajou tušku. Tak já jsem viděl, že se rozehrajou, když mi později, že to prostě přijde, že to bude dobrý zase, jo. A tam jsem měl výhodu, že tak vlastně vedení tě chce držet, protože ti to smlouvu dalo. Takže tam oni nemají na výběr, než tě jako posunou, než tě jako podržet. Já jsem měl s Ronem Hextolem vlastně výborný vztah. Nezávazně na té smlouvě i před tou smlouvou, co jsem podepsal, i po ní. A měl se ten trenér vlastně
Mě taky podržel, tenkrát Dave Huxton mě taky podržel, hrál jsem pořád stejně, nebo stejný minuty. Samozřejmě potom ti to třeba to, ten trenér tolikrát nevěří v těch důležitých fázích těch zápasů, jako 2 minuty do konce, nebo 6-5, nebo takovýhle věci. A na druhou stranu, když se ti nedaří, tak s tím musí trošku počítat. Hmm. Musíš prostě být trpělivý a musíš hrát a musíš čekat na to, než se to prostě zlomí. A mně se vždycky stalo, když jsem nějakým způsobem v nějakém srabu, že se to vždycky zlomilo. Já jsem nikdy se nepřemýšlel, nebo jsem neseděl po zápase jako skleslej z toho, že se nedaří, nebo to, já jsem věděl, že se to zlomí. A vždycky se to zaplať pánbůh zlomilo. Takže já jsem, nevím, jestli to bylo sebevědomí, nebo jestli to byla taková ta moje hokejová arogance v tom, že jsem věděl, že dřív nebo později se to zase zlepší. Jo, jako, já si myslím, že to mám výhodu vlastně od mýho táty, který mě odmala učil to, že ta lajna je vždycky taková let. Jo? Já si pamatuju, když jsem hrál za Dorost třeba a přišel jsem a měl jsem výborný zápas proti nějakému horšímu týmu, tak on mi řekl, no ale příští zápas hrajete se Spartou, to bude jako trošičku těžší zápas, jo? Takže nebudu tolik na hrušce, takže mě držel dole. Zase když jsem opravdu měl období, když jsem třeba se nehrál dobře i v tom Dorostu, tak tě vždycky jako podržel to, že to bude lepší a že musí makat a že to bude lepší. Takže tady to jsem měl výhodu a myslím si, že ne každý dítě tohle to má od těch rodičů. Že toho vlastně kluka nebo to dítě drží v té samé linii a takový ty vyrovnanosti toho, že ten hokej nebo ta kariéra je strašně dlouhá. A když začneš jezdit na té horské dráze nahoru dolů, tak si potom může být z toho jako hodně v prdeli, no, podle mě. No a ty jsi použil, já jsem tě skočil do řeči. Pojdej. Tak my se tě chcem ptát, že jo, tak to je jasný. Ty jsi mluvil, použil jsi termín vyčuranost na začátku téhle velké smlouvy. Není to spíš sebedůvěra, která prostě je nutná v tomhle ohledu, abys mohl v NHL hrát, abys v tomhle prostředí se vůbec byl schopný prosadit? Hele, já si myslím, že každý člověk, každý hráč je jiný. Takže někdo má to sebevědomí trošičku větší, někdo trošku menší. Jak říkám, já jsem byl vychovaný v tom, že jsem to držel vždycky takhle. Takže to mi právě pomohlo, že když jsem třeba nehrál dobře, tak já jsem věděl, co já jsem schopný být za hráče, že to není optimální a že si tu kritiku zasloužím a že ty lidi začínají být netrpěliví a že budou nervózní z toho, že budu podepsaný na 8 let a že to bude stát za houby. Jo? Ale já jsem věděl, že během té sezóny, že opravdu mě stačilo jedna dobrá nahrávka, mě stačil jeden dobrý odraz puku, mě stačilo jeden dobrý forecheck, jednou dobře dohrát soupeře do těla za bránou, připravit nějakou šanci. A já jsem vždycky říkal i mladším klukům, teď, když jsem vlastně byl starší, že když se jim nedařilo, že to je vždycky o jedné věci. Jo, o té nahrávce, hezký, žabka přes hokejku, vyjet se souboje nohama, připravit tu šanci. Třeba kolikrát ani ten bod nemusíš udělat, ale když máš 5 nebo 6 střel na bránu, prostě šancí, tak se potom začneš cítit líp. Jo, a ten trenér, když to pozná, že se do toho začínáš dostávat a podrží tě, tak z toho srabu se dostaneš daleko dřív, než samozřejmě, když je bude dusit. Jo. Kubu, jaký ty jsi byl typ, nebo jsi typ hráče z hlediska jako rutiny před zápasem? Máš nějakou jako rozcvičku? Nebo, protože vlastně my jsme se tady potkali po první životě, my jsme se podle mě nikdy nesetkali. Já jako nedokážu odhadnout, jestli klameš. OK, můj názor je ten, že ty přijdeš, uděláš si totální pohodičku v té šatně, pobalíš si hokejky, sedneš si, dáš si kafíčko a jdeš na to. To kolikrát se ani ty hokejky nebubalo, takže doufám, že mladí kucí moc poslouchat nebudou tady, ale já jsem, dá se říct, od mládí, já jsem měl takovou pohodičku, já jsem si udělal kafe, byly samozřejmě nějaký meetingy, že jo, byla přesilovkový meeting, to bylo 5 na 5, nějaký video krátký před zápasem. A většinou kolem 5.35, když se hrálo o 7, tak kolem 5.35 se kluci začali rozcvičovat. Takže tam skončili meetingy, já jsem šel do kabiny. Vohul jsem si úplně na plný koule muziku. Kde vlastně, no už jo, do svých. Ne, do beden. Jo? No jasně. Takže, měl si kontrolu nad bednama, jo? Takže málo kdo tam vždycky v té kabině byl. A já jsem si jel ty svoje písičky starý. 80, rock'n'roll, prostě podle nálady, podle pohody a zahrál jsem si na hokejku na kytaru, dal jsem si kafe, dal jsem si nějaký energetiák. No a většinou, když kluci se začali oblíkat, tak jsem si šel na chvilku zahrát fotbal. Tutač se tomu říká vlastně na 2 doteky, 50 minut toho. No a pak jsem skočil do sprchy a oblík jsem se a šel jsem na to. Takže to bylo asi všechno moje rutina, co jsem jako měl. A nutili tě někde jako do nějaký výraznější rozcvičky? Ne. Vůbec, nechali tě prostě celou kariéru v NHL, ty nechali, dělali si, co chceš. Tak jo? Já jsem měl štěstí, když jsem přišel do Philly, že to byl hodně starý tým ještě. Vlastně já tam přišel, tam byl Jagger, Pronger, byl tam Kimon, Scotty Hartnell. A takže tam, a trenér byl Peter Laviolette.
takže ten taky ještě vlastně vyhrál Stanley Cup s Karolinou v roce 2006, takže já si myslím, že ta mentalita ještě tenkrát byla trošku jiná než dneska, jo. Všechno je to takový vážnější a všechno spíš takový ten dohled na ty hráče, protože ta liga je zase mladší, jo. Takže tenkrát to bylo takový, každý ať si dělá, co potřebuje, a když bude hrát, tak mu do toho nebudem kecat. No, já měl štěstí, že jsem šel do Philly a hrál jsem, takže od té doby oni mě nechali bejt a já jsem si jel, dá se říct, to svoje. A opravdu jako já měl jako neskutečnou pohodu, no. Až na mě občas koukali lidi, že jsem se, no, jestli jsem normální jako. A to je taková věc, kterou oni tě lidi nechají, nebo ty trenéři tě nechají, ale ve chvíli, kdy se jako přestane dařit, tak bych si myslel, že hned to jako začnou pitvat. A to pitvali? Jo? No jasně, že pitvali. Jsi odolával. Tak já pokaždý, když jsem začal něco měnit, tak vždycky to šlo do kopru. Upřímně. Takže já jsem vždycky začal něco měnit, říkám si, tyba, asi mají pravdu, měl bych začít trošičku jako asi změnit, už nejsem nejmladší. A vždycky, když jsem to začal dělat, tak potom jsem šel, jsem se cítil teda dobře, jako třeba fyzicky. Ale najednou ruce nefungovaly, najednou ta hlava byla to roztříštěná. A já jsem vždycky potřeboval jako takový klid na to. No. Buď to šlo nebo ne. Jako takhle jsem na to koukal já, buď to půjde, nebo to nepůjde. Jasně. Jakoby těžší téma, ale samozřejmě lidi zajímá a hlavně budeme to mít za sebou. A teď tím vlastně, jak tě Columbus vytradoval do Arizony, my víme, jak Arizona jako pracuje s těmi lacíma kontraktama a tohle. Ty jsi zpátky, když se ti lidi ptali po tom otřesu mozku, kdy se vrátíš, jestli budeš hrát, jestli je to konec kariéry a tak dále, na to samozřejmě odpovídal i vzhledem k platnému kontraktu v Columbusu, že prostě dál jako hraješ, dál pokračuješ, dál doufáš. Zeptám se tě takhle, je pořád tvým cílem třeba po téhle sezóně nebo za dva roky vrátit se a hrát NHL? Nějaká šance tam je, ale ta šance je opravdu minimální. Takhle zase to řeknu. Netroufám si říct, kolik procent. Já jsem 4 měsíce jako bez pohybu, takže já se musím, kdybych chtěl nad tím přemýšlet, tak opravdu musím začít se sebou něco dělat. A připravit se nějakým způsobem na to září, kdyby přišla ta šance, že bych hrál, abych byl ready. Protože já bych se nechtěl vrátit s tím, že nebudu fyzicky připravený, protože to by nedopadlo dobře. Ale říkám, ta šance je opravdu minimální a určitě tam je šance toho, že už možná to byl je konečná. No. A myslíš, že ta šance by právě třeba mohla přijít v Arizoně? To nevím, to si myslím, že asi ne, je tam, možná tam bude možnost, že tam jsou ještě nějaké možnosti, co se může dít nebo nedít, ale to si samozřejmě musím nechat pro sebe k okolnostem, ale říkám, ta šance je momentálně minimální, to, že já ještě budu někdy hrát. Přemýšlíš, když to teda nebude NHL, byla by pro tebe motivací třeba Evropa nebo Extraliga? Tak já mám příští rok ještě platnou smlouvu, takže já bych, dá se říct, že já budu, když příští rok nenastoupím, tak budu dva roky bez hokeje. V 35 letech se po dvou letech bez hokeje vrátí k ničemu, to si myslím, že je velký oříšek. A já bohužel, já už jsem to říkal pár let, nebo to říkám pár let, že podle mě ty hráči tady v Extralize mají k sobě daleko menší respekt, než teď momentálně v NHL. Samozřejmě NHL je rychlá i fyzicky náročná, ale takový ty střety na tu hlavu a ty blindside hity a naražení, nahrazení ze zadu, tak ty hráči v té NHL, co mně přijde, tak mají k sobě větší respekt a takovýhle těch střetů, těch rizik těch zranění té hlavy je tam daleko menší, než bohužel v Extralize. Nevím, jak je na tom Evropa, jak je na tom Švýcarsko, jak je na tom Švédsko, to nedokážu posoudit, protože na to nekoukám, ale jak teď se koukám na to playoff té české Extralize, tak si myslím, že tak je vidět, že tam je strašně moc zákroků hrozně nebezpečných, kdy příklad hráč Erik Mantinelu ze zadu, nezájem, prostě bum, zaplať pán Bůh, Extraliga udělala změnu, kde dali měkčí plexiskla. Když si pamatuju Jagra, jak dostal 3 roky naspátek, jak dostal doma za Havířovem dělo na tvrdý plexislo, tak to vypadalo hodně špatně. Jo? Takže ta výhoda teď vlastně pro ty hráče je to, že ty plexisla jsou měkčí, že ten náraz není tak tvrdý jako do zdi. Takže když vidím ty hráče třeba, když je souboj jeden na jednoho a třetí hráč klidně do souboje a vlastně jde mu nezávazně jako po hlavě, tak je to pro mě to nebezpečný. No. Hodně to sleduješ, víte, zákroky. No protože, že Olmus Pardubice. Tak jdeme na to, tak dále. Já měl takovou radost, že se tam dal. Tak dále. Pro ty, co nejsou na Twitteru, tak samozřejmě já jsem napsal, že si mi přišlo to vyloučení Lukáše Sedláka na 5 minut a do konce zápasu přísný. Ty jsi to okomentoval, že to byl jasně zákrok na hlavu. Že nesouhlasím. Přesně, že nesouhlasíš. Tak já začnu svým pohledem, jo. Já rozumím tomu, že ten
kontakt s hlavou tam byl. Přijde mi, že nebyl úmyslný od Lukáše Sedláka, že to bylo jakoby schoda okolností v té rychlosti, že, jo, že ten Orsava se mu hnul. A zároveň mi ten zákrok nepřišel na tu hlavu tak výrazný. Rozumím tomu, že zákroky na hlavu se trestají, ale zase nemůžeme podle mě pískat každý škrtnutí. To ne. To určitě já s tebou souhlasím, že nemůžeme pískat každý škrtnutí, ale já si myslím, ten hráč, když je takhle do souboje, že musí vidět, a to je právě o čem já se bavím. Já neříkám, že Sedlo to neví, Sedlo to ví, Sedlo hrál v NHL. A určitě Orsava se mu hnul, změnil úhel pohledu, ale já když jdu do toho hitu tady v té situaci, podle mě tak musím počítat s tím, že se něco takového může stát. A jestli to bylo úmyslný nebo ne, to si myslím, že je úplně jedno. Tam prostě podle mě primární kontakt byl s hlavou. Že se to svezlo po rameni, nejsem si moc, to si ani nemyslím, já si myslím, že to bylo prostě čistě trefený na hlavu. Myslím si, že v tom zápase se ho dostal 5+ dokonce zaslouženě, ale podle mého názoru to u toho mohlo zůstat a právě si myslím, že disciplinárka se z toho udělala takový příklad, že takhle budeme trestat ty zákroky. A jelikož Pardubice vedli 3-0. Já si myslím, že kdyby Pardubice prohráli ten třetí zápas, tak Sedlák nedostane ani zápas. Že by nedostal? Já, to je můj názor na to. Okay. Teďko bylo to 3-0, podle mě disciplinárka si řekla, hele, Pardubice stejně postoupí, ty už to nenechají utéct. Jestli Sedlo bude hrát ten zápas nebo ne, pořád mají ty Pardubice šanci vyhrát. A myslím si, že to byl, neříkám, že takhle přemýšleli, třeba se mailem a křivdím, ale nedivil by se, kdyby přemýšleli nad tím takhle. Ale podle mě to bylo jasný, 5+ dokonce. Já si myslím, že tam nebylo co řešit upřímně. To samý okuliar na Flina. Úplně. To si myslím, že bylo ještě dvakrát horší a nechápu to, že třeba ani Liberec nepodal podnět vlastně k dalšímu šetření, nebo to se teď dělá, že se žaluje. Co jsem slyšel. Že se žaluje a podle mě ten zákrok byl ještě dvakrát, třikrát horší, takže tam nechápu, co tam se dělo nebo nedělo. A viděl jsi ty dvě vraždy, pátý zápas před kola Liberec-Plzeň? Neviděl, bohužel jsem. Tam byly dvě brutální vraždy, jako tam byl Honzu Piskáč, někdo trefil a teď nevím, kdo to byl, to byl Birna, myslím, Michal Birner. A potom ten Michal Houdek, obránce, trefil Kolmana, si myslím, nebo někoho. Totální vraždy na hlavu a nebylo. Tam je právě problém, že ty rozhodčí nějakým způsobem v tu chvíli špatně vyhodnotí to, jestli ten zápas tomu nechat trošičku jako volnost a nechat to být trošičku fyzický, ale zase to nemůžeš udělat tolik, protože potom právě začnou takovýhle zákroky a ty zákroky jsou opravdu jako nebezpečný. Jo, ten hokej se opravdu zrychlil a teďko s ramenem jako na hlavu je opravdu jako oprůser. Já vím, o čem mluvím, já dostal takový chrán za ten život, že ani to nespočítám na ruce. Podle mě, když já to popíšu takhle. Podle mého názoru, když ten kontakt na hlavu je to, že dostaneš stroma, čistě prostě, jo, čistý jo, naproti sobě. A stane se to, že ten hráč jede, má hlavu před sebou a dostaneš stroma, že se trefí hlava a pak se trefí tělo, tak to bych třeba nechával bejt, to se prostě stane, to je hokej. Ale jakmile tam je náznak toho, že to je blindside, že to je vlastně ze strany na bradu, trefení hlavu na mantinel a takovýhle věci, tak to bych jako trestal trošičku přísně. No. Takže ta základní logika je ta, že by se mělo hrát fyzicky, ale ten hráč, který dělá ten jde do toho hitu, by měl dělat už proto, aby netrefil hlavu. Prostě aby netrefil hlavu z té strany, protože když někdo přijíždí a ty dostáváš puk na středu, dobrý, tak už když vím, že do toho souboje půjdu, tak si myslím, že ten hráč, který jde do toho hitu, tak dokáže vyhodnotit to, jestli v té chvíli tam je riziko toho, že vemu někomu bradu nebo hlavu ze strany. Jo? Když je to čistý strom, jako třeba teď Trouba z New Yorku, já si myslím, že ty hity má výborný. Jo? Takže když se to nějakým způsobem ty hráči by to brali takhle a viděli, že jakýkoliv kontakt s hlavou primární, když ta hlava je trefená první, tak jakmile to není čistý strom, vlastně jako face to face, jasný, tak by se to mělo podle mě jako trestat trošičku víc. No. Pokud vás tenhle rozhovor s Jakubem Varáčkem baví, tak se nebojte, ještě celou další hodinu si můžete poslechnout a prohlídnout na herohero.co, kde se s Jakubem dál bavíme třeba o jeho aktivitách na Twitteru, o mistrovství světa 2010, o tom, jak se léčil ze svých otřesů mozku a bavíme se třeba taky o maskotovi Philadelphia Grittym, takže tohle všechno na Hero Hero.
No a po rozhovoru s Jakubem Voráčkem se bavíme s Kubou Korejsem ještě o dalších hokejových zajímavostech. Kuba třeba prozradí, kde jsou nejšílenější extraligoví fanoušci. Rozebíráme taky semifinálovou sérii mezi Pardubicem a Třincem. No a Kuba se s analytikem Adamem Papouškem ještě bude věnovat tomu, proč vlastně Sparta podlehla Třinci ve čtvrtfinále. Jsme na konci. Tak jo. Další epizody. Nechce se ti loučit, viď? Mě taky ne. Asi to to zvládnu, asi si udělám pohodex. To znamená, že já se mám rozloučit, nebo v čem si chceš udělat pohodex teď? No, že jdu pryč od tebe. Jak to myslíš? Tak jak to říkám. Že tady za to sklapne a těžku Richard Dík, zdar. No tak se měj teda, Kuba, no, užij si tu extraligu zase, ty vyhrocený zápasy. Přátelé, ale nebuďte smutní jako já, protože za týden jsme tu zase zpátky a budeme se na vás těšit s další porcí zábavy. Přesně tak, děkujeme vám za pozornost a budeme zase nabitý. Mějte se. Čau.